Takže ahoj, já si tam u toho videa a tohle video je Ask 1. První otázka. Tvoje nejoblíbenější LPS? Tohle je moje nejoblíbenější skupinka LPS a prostě nemám z nich jedno. Já bych ho měla úplně nejradši. Kolik ti je? 12. Nejoblíbenější doga? No, takže teďkon se strašně mou oblíbenou dogou to Benjamin. Ale mám ráda jako všechny dogy prostě. Máte ještě stromek? Jo, máme ho. Řekni tvé 3 nejoblíbenější jídla. Takže sushi, to je na prvním, na druhém jsou špagety s nivou a na třetím jsou perničky na Vánoce. Vlastně, prostě. A poslední otázka, čteš? Jak kdy, teďkom poslední dobou spíš ne. Protože to nestíhám.